A ne, to musí použít. Tady se tady Mike a to se na ten konec. Ach jo, to bylo skvělý. To byla sranda, že to chtěl uvidit. Skláně ojnou vedle. Prostě vezměte si to. Tam budou všichni a... Watch out, here I come! To je skvělý prostě. A kolik je bylo většinou přesný? Tady se to jeden, tři, čtyři lidi v jednom play. Každopádně dejte like odběr. A někdy ho natočím i video z Brawl Stars možná.